Dámy a pánové, hezké odpoledne. Děkujeme, že jste dorazili za námi do Nike Prague. Vítejte na tiskové konferenci AC Sparta Praha před sobotním vele důležitým utkáním, které odehrajeme na Slavii. Vítám naše hosty, kterými jsou hlavní trenér pan Vítězslav Lavička. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Záložník Josef Hušbauer. Dobré odpoledne, Pepo. Dobrý. Další záložník Marek Matějovský. Dobrý den. A obránce Ondřej Švejdík. Ondro, dobrý den. Dobrý den. Pokud bych měl nastínit program, prosím o otázky nejdříve na trenéra, poté na hráče, poté, co skončí tato oficiálnější část, budete mít možnost pořídit ještě individuální rozhovory. Jak bývá zvykem těchto tiskových konferencí, využívá jako náš generální partner sázková kancelář Fortuna. Tady na kraji stolu, kdo jste ještě nedostali tiskové zprávy, tak tady jsou k dispozici. Můžete si je rozebrat. Patrně nejzajímavějším kurzem je asi to, že jediný gól sobotního derby vstřelí Jiří Jarošík hlavou, což je v kurzu 1:60. Opakuji, máte to tady k dispozici. Pánové, prosím o vaše otázky na trenéra Vítězslava Lavičku. Pan Jonáš, teda pan Bartoš, pardon. Před malou chvílí jsem v interview pro Českou televizi dostal podobnou otázku. Ta situace ohledně Vlasty Vidličky a jeho zdravotního stavu po našem pondělním zápase proti Olomouci je taková, že Vlasta intenzivně rehabilituje. Zatím netrénoval naplno s týmem, nicméně máme zítra ještě další trénink a určitá možnost toho, že by se dal do pořádku a nastoupil, stále existuje. Takže definitivně rozhodneme po zítřejším odpoledním tréninku. Nicméně vás prosím, nevolejte mi po tom zítřejším odpoledním tréninku, my bychom vám to stejně nezdělili, takže 90 minut před výkopem se dozvíte ve chvíli, kdy držíte soupisky. Karle. Marku, máš slovo. Pak Márovi zopakujem to otázku. Jasně. Tak. Ohledně toho, kdo nastoupí na našem pravém okraji naší obrany, viděli jste sami, že v průběhu zápasu proti Olomouci se na tomto postu objevil Pablo Chil. To je jedna z možností, kterou můžeme využít v derby, nicméně existují ještě další varianty. Dneska dopoledne jsme zkoušeli určité další možnosti v tréninku. Máme tam další hráče, jako je Tomáš Zápotočný, jako je Mário Holek, který vlastně nastoupil už v tom posledním derby. Vloni na jaře na Letné je tam možnost zařadit Tomáše Přiklira, případně Pavla Kadeřábka, takže opravdu těch možností tam existuje několik a my si to chceme ještě v klidu nechat projít hlavou, vyzkoušet na tréninku a pak se definitivně rozhodnout, komu z těchto hráčů dáme vlastně důvěru a nastoupí na tomto postu. Karle, ještě budeme pokračovat v otázkách na trenéra a potom na hráče. Ano, Stando. Asi se všichni shodneme v tom, že derby nikdy nemá favorita.
Vždycky to je zápas, který přitahuje pozornost jak médií, tak fanoušků a samozřejmě je to sváteční zápas pro oba týmy, jak pro nás, tak pro slávisty. Já nechci spekulovat, kdo je a není favoritem větším. My jsme si vědomi toho, že Slávie v posledních zápasech uhrála dobré výsledky, neinkasovala branky, je poměrně v dobrém rozpoložení. Naše situace je taková, jak si říkal, my jsme si vědomi toho, že jsme teď ten zápas proti Olomouci mohli a měli zvládnout líp. Ty předešlé dvě porážky, hlavně ta v evropské lize v Lyonu, si myslím, že přišla, ale my jsme rádi, že můžeme tuhle soutěž hrát proti špičkovým evropským týmům a sbírat zkušenosti. Takže aspoň tak, jak já vidím atmosféru v kabině, v týmu od hráčů, v žádném případě tam ani po těchto třech nezdarech nepanuje nějaká skleslá nálada nebo skepse. My jsme odhodláni uhrát v derby co nejlepší výsledek a pojedeme do Edenu s respektem k soupeři, ale s velkým odhodláním ten zápas vyhrát. Michal Petrák. Já jsem jenom rád, že česká Gambrinus liga může nabízet tak velké zápasy, jako je třeba duel Plzně proti nám, ale pro mě zůstává derby svátkem. Velkým zápasem, který, jak jsem řekl, přitahuje velkou pozornost fanoušků, médií, ale pro mě osobně to je něčím slavnostním. Ať bez rozdílu toho, jestli ten tým je v tabulce úplně na špici nebo na jiném postu. Nějaká další otázka na trenéra? Michale? Jak vnímáte to, pane Ložko, že po dlouhé době nebo za dlouhou dobu proti sobě nastoupí asi nejmladší zvláštní minulosti? Jeho sestava Slavie nebo nám? Já si myslím, že to souvisí s nějakou dlouhodobější strategií obou klubů. My víme, že i Slavie vlastně sází teď na mladé hráče a má tam velice šikovné hráče. My jsme samozřejmě si znovu skládali tu mozaiku informací o soupeři a ten dnešní trénink jsme začínali vlastně představením soupeře z video záznamy jednotlivých fragmentů a představením všech hráčů, takže víme to a očekáváme náročný zápas, ale jak jsem řekl, já věřím našemu týmu a jsem přesvědčený, že i přes ten pondělní nezdar proti Olomouci kluci cítí velké odhodlání, nebo všichni cítíme velké odhodlání uhrát na Slávy dobrý výsledek a vyhrát. Martin Gregor. Já se těším na ten zápas samozřejmě. Karol Kysel je podle mého názoru jednou z klíčových postav momentální Slávy nebo současné Slávy. Je to hráč, který vlastně v těch důležitých situacích dokáže prodat svoji fotbalovost, svoje schopnosti a herní inteligenci, takže moc dobře víme, že nás čeká nelehký úkol pokryt nejen jeho, ale vůbec ty ofenzivní hráče Slávie nebo ty klíčové hráče Slávie, tak abychom mu nedali příležitost nebo jim nedali příležitost. A co se týče mé nějaké osobní zkušenosti s Karolem, samozřejmě jsme spolu působili ať už v Liberci, nebo pak jeden čas ve Spartě a samozřejmě i během našeho společného angažmá v Austrálii, v Sydney. Takže já na Karola mám jenom ty nejlepší vzpomínky, protože ho uznávám jako hráče, ale uznávám ho i jako velice inteligentního a kvalitního člověka. Michale. Si myslím, že jedna z komerčních televizí tohle to připomínala nedávno ve svém televizním zpravodajství vstupu. Já se přiznám, že se tím moc nezabývám.
a nechci porovnávat dobu před 4 lety a tu současnou. Jako my víme, že jsme teď třikrát po sobě prohráli, že máme pořád co zlepšovat, ale jak jsem řekl, já cítím velké odhodlání z týmu a ta atmosféra v týmu není taková, že bych pozoroval nějakou rezignaci nebo skepsi před sobotním derby. Naopak. Martine. Tak samozřejmě, uspět v derby je vždycky velkou spruhou. A my dobře víme, že i po derby nás čekají další náročné zápasy, takže pokud se nám podaří derby zvládnout a vyhrát, což je náš cíl a náš záměr před sobotním zápasem, tak jsem přesvědčený, že by nám to obrovsky pomohlo i do těch následujících zápasů, které nás čekají.